tisíce rockových kapel každý den u tebe doma, v práci nebo v autě. Rádio Beat. Klasik rock. Ahoj Beaťáci, zdraví vás Martin Richta. Doufejme, že ta hnusná zima, která se vrátila tak brutálně, zase odtahne. Bude teplíčko, sluníčko a bude to lákat k výletům a výšlapům. A já přicházím se svým novým tipem. Tentokrát se vydáme na Českolipsko, výchozí bod, obec Zahrádky, kam se dá dostat autobusem, případně autem zaparkovat u zámku, z Prahy necelá hodinka přes Mělník, směr Česká Lípa. Vydáme se po červený značce a půjdeme do přírodní památky Peklo, což je krásné údolí podél Robečského potoka. Když trefíte správnou dobu, tak tam budou tisíce bledulí jarních, krásný pohled na Koberce z bledulí jarních. Po cestě je několik jeskyní, skalní byt, starý viadukt, altánezovská vyhlídka, vytesaná skalní chodba, skautská skála s vytesanými reliéfy, nádherný skalní útvar s krásnou vyhlídkou. Pak je možno pokračovat do České Lípy, kde samozřejmě je dostatek hospod, anebo to vzít zkratkou okolo Dolního rybníka a po modrý značce se zase vracet zpátky do Zahrádek. Po cestě jsou různý skalní útvary, pekelské schody, zřícenina Robečského hrádku. V obci Kvítkov potom se dáme na žlutou značku a okolo zříceniny hrádku u Kvítkova se vrátíme zpátky do Zahrádek. Celá tahle ta procházka, na který je opravdu spousta zajímavých zastávek, dá dohromady asi 14-15 kiláků. Pokud byste neměli dost, tak v Zahrádkách ještě u Novozámeckého rybníku je možno se podívat na propust skrytou lávkou. Technická památka stojí za krátkou zastávku. Já vám přeju krásný jaro, krásný výlety a doufám, že některý z mých tipů na výšlap se vám někdy bude hodit a hlavně líbit. Zdraví vás Martin Richta.